Postilionskien omilovan. Starty i mladí, jej vidí vždy rádi, jak s poštou se někde objeví. Vždyť pro každého časem zprávu má, vše zná a o všem ví. Jak zdá se zvláště znám, všem krásným pálenkám. Něžený lístek bílý, který nese on, vždy tak roztomilý, švarný postilion. Rozekví srdce zná, když mu šeptá slova lásky líbezná. Něžný lístek sladký, plno slibu v něm, drží na destavky světě veškerém. Panny hráz oblázní, když zdá vytrát a páda postion zní. Něžný lístek bílý, který nese ho, vždy tak rozdomilý, švarný postion. Rozek ví, srdce zná, když mu šeptá slova lásky líbezná. Něžný lístek sladký, plno slibu v něm, naší na bezpadky světě veškeré. To je jiný poštmajstr, než byl ten předešlý. To byl Mrzout, který se tak akorát hodil k starému hraběti. Ale co je s novou vrchností, mladý hrabě? Se dosud neobjevil? Prej pořád cestuje a někde ve Švejcařích objevil našeho nového poštmajstra. Zamlouval se mu a poslal ho na naší uprázdněnou poštu. Podívejte se na Blažeje, pane písaři. Myslím, že se dočista zbláznil. Pořád chodí s tou svou tlustou knihou, hlavu věší jak starý valach, mluví sám se sebou. Teď začne určitě ještě troubit. Pojďme, raději pomůžeme našemu novému poštmajstrovi. Jako v chladném černém hrobě smutno v srdci mém. Řek jeho v každé době slyšet nocí dnem. Bude to snad mojí zhoubou, mám-li žít jen se svou troubou. Nikde v žití s líbeznou nesetkat se princeznou, bych ji dovedl na svůj hrad. A tam s ní vlád. O, jak rád bych jednou poznal lásky plání, neboť nemám zdání, co je milování. O, jak rád bych z Líban krásnou panou byl, pak se vesela bych sobě zatroubil. Sobě zatroubil. Podívejme, náš nejsmutnější postilion. Nikoho nemám, komu bych se svěřil se svým bolem. A tak toliko v tobě klidu nalézám, ty klasický literární produkt. Co to vyvádíš, Blažeji? Hledám klidu, kteréhož to nalézti mohu toliko v hrobě tmavém,
či kryptě chladnokamenné, jako nešťastný Raimond na stránce 836. Žhavomodrý plamen plápolá v srdci mém. Ožeň se, půjdu ti na svatbu za svědka, i věno ti dám. Věna mi nepotřebno, bohatství nečiní člověka šťastným, ale brž láska a spokojenost, jak stojí psáno v kapitole 95. Co je to? Pramen poučení, studnice věd, lavina moudrosti, ze kterých vědomosti své nabývám. Raimonda Meluzína, neb krvavý hodokvas a mordy ukrutné na hradě Kautzberku. Zdá se, Blažeji, že jsi mocně zahořel. Inu láska se nikomu nevyhne. I vás, pane pošmajstře, plamen její ožehnul, a kteráž pana ctná to jestiť? Jenom z povzdálí se mi zahlédl. Ha! Strach probíhá kostny mými, zimnice lomcuje mnou. Což kdyby ta pana, která jest vaší panou, onou panou byla, která jest mojí panou? No co by bylo? Nýbrž to by bylo příšerné. Museli bychom spolu soubojovat i na život a na smrt, jako nešťastný Raimond s gastronem na stránce 912. Pochybuji, že by tomu tak bylo, ale v tom případě mile rád ti ustoupím z cesty. Ostatně, už o tom nemluvme a ty o tom pomlč. Spíše by mi jazyk strouchnivěl, nežli bych slůvka jediného in puncto věci té z úst vypustil, anebo v krčmě si o tom hubu omočil. To je taky z Meluzíny? Ovšem. Strana 465. Pane písaři, kdo je ta pana? Pana Serafínka, dcera paní Záleské, vdovy po zámeckém důchodní. Matka žije z malé penze a bydlí s dcerou v zámku.
nikde zbytečně nedelkuj a s nikým se nedávej do planýho diskutírování. Hlavně ne s mužskými. A zvlášť dej pozor na zloděje. O pouti jich tu bývá moc. To víš, otče, že si dám pozor. A mladých panáčků, těch hejsků, si nevšímej. Z těch kouká vždycky 10 čertů. Vím, otče. Půjdu omrknout, jaká je konkurence a jak ceny nasadili. Když přijde zákazník, tak nezapomeň na každý kus přirazit 10%. Zákazníci rádi smlouvají, tak proč bychom jim neudělali radost? Už to každý vrabčák zpívá, že jsem pytel dobroty. U svým bližním odjakživa vždycky plný ochoty. Sousedovi štípu dříví, soused předu husy pás. Zada si zas hlídá slívy, babce nosím pro králíky krás. Je-li rvačka o zábavě, bráním toho, kdo je byt. A když polnocný má v hlavě, sám jdu půlnoc odtroujit. A když zaspíjí rufranta, dělám zaň i ministranta. Zkrátka ve dne v noci, ku pomoci spěchám všude rád. Vše možno dát, mi obstarat. A předem tím, že na plat vůbec nehledím. Protože já jsem dobrý chlap, nevelký pán, nebláto snad, že dělám, co se dělat dá, i když mne o mou práci nikdo nežádá. No zkrátka já jsem dobrý chlap, a třeba mám jen prostý žlap. Ano, ano, zkrátka jsem dobrý chlap a přitom zůstane punktum, posypme to. Ale podívejme, to je hezká panenka. Jak tam v těch kožešinách sedí, jako mol. Takového mola bych si dal i líbit. Dobré jitro, jak se pořád máš, co děláš? Pěkně děkuju. Jak je vidět, prodávám. Jsou ale překrásné kožešiny. Zač je tenhle štucu? Nechte ležet. Vy jej nekoupíte. To přece nemůžeš vědět. No tak doslova, zač je pro pána Jana já nerad. Ale bodejď do vás. Co se vám neříkala, abyste ty věci nechala ležet? Co jste to udělal? Vy opovážlivče. Dal jsem ti hubičku. A já mám 1000 chutí. Měj vrátit? Oh, pořádně vás plácnout. Ale. Kdyby to tak viděl tatínek. Musel by říci, že se k sobě hodíme. Ne. Na jedné máte dost. Ale kde pak? To je teprve závdavek na ty, které přijdou. Na hubičku potěšení, že není to znám. Proto také přisám Bohu, kde mohu jí dám. Ať hraje chceli hrát, ochřestem, či si rád, jí zlíbám 1000krát. Pomaví, dorbo, chodně jsem naposled, dnes pane políbil. Co řek by tomu svět, když bych tak hloupý byl, vždy. Nech ublíží, nač proto hubič
Slečínko, houš je po mši? Ještě ne, ale ráda bych něco koupila mamince, tak jsem nepozorovaně zmizela. Krásná panenka, ráčí něco poroučet. Mám tady laciné a samé prýma zboží. Jak je drahý tento kožíšek? Drahý, vazajs drahý, to není drahý, stojí jenom 300 zlatých. To je pakatel za tak krásnou sobolinu. 300 zlatých, to je mnoho peněz. Vyberte si něco levnějšího, tenhle ten je také pěkný. A za čí je ten? Bez smlouvání za 50. Tolik mám právě uspořeno. Maminka se bude muset spokojit s tímto. Ale ten první byl přece lepší. Už vím, jak to udělám. No, rozmyslila se panenka. Neprodávejte ten sobolí kožíšek. Nejdéle za půl hodiny se vrátím. Do té doby snad žádný kupec nepřijde. Tak a podíváme se, jeli čistý vzduch. Toníček. Podívejme, co pak ten tu chce. No tak tomu se tedy říká smůla. Dobré jitro, pano Serafinko. Podívejte se na to dítě. Čí je to? No teď vaše, protože jsem si dovolil koupit vám je z pouti. Jestli mě ovšem pan strýček za to nevyhodí. Co by jemu bylo do toho? Je vaším poručníkem, ale chová se, jako by chtěl být vaším chotě. Takový starý kocour. A proč vám ho neboštík otec ustanovil za poručníka? Správce se svou úlisností získal jeho důvěru. A tak mu otec odevzdal i skřínku s drahými perlami a listinu s příkazem, aby mi perly v mých 18 letech odevzdal. A odevzdal vám je? Nedal mi je, přestože ustanovený čas již prošel. Ale dnes o ně požádám. Ona si totiž moje maminka už dávno přála mít kožíšek. A proto mi pan správce musí perly vydat, abych mohla za ně mamince ten kožíšek koupit. Na mou duši, pano Serafinko, za to zasloužíte, aby vám člověk ruce zlíbal. Děkuji za podržení dítěte. Ale já myslela... Já taky. Ale starý kokeles mi to zkazil. Prosím, přijměte ode mě gratulaci upřímného a poctivého Čecha. Es freut mich sehr, Sie wieder frisch, froh und gesund zu sehen. Co to bylo? Ach. Milá pana Serafinka. No tak co on tu ještě dělá? Jeho místo je v kanceláři i v neděli. Ano, právě jsem se tam chystal. Tak mlčel už. Vědí, že jsem byl vždycky dobrý přítel. Ein sehr guter Freund jejich nebožtíka pana manžela. Nuže, dám jim ten nejpatrnější důkaz své poctivosti i nadále. Žádám o ruku pany Serafínky. Můj bože. No co vy na to? Paní maminko. Nebudu dceru k ničemu nutit. Mm-hmm. Má svobodnou vůli. Může srdce i ruku dát, komu ona bude chtít. Milá dceruško, řekni sama panu správci, co má k doufání. No, milá pano Serafínko, co vy na to? Že nemám k svatbě dostávat žádnou chuť. A mohu ještě několik let počkat. Několik let? No to je přeci jenom trochu příliš dlouhá doba, ne? Nehněvejte se, pane poručníku, nemohu jinak. Ale teď bych však já vás o něco žádala. Jistě. Prosím, abyste mě vydal moje perly. Perly? A na co pak je panenka chce? Snad je panenka nechce nosit. Na to je panenka ještě příliš mladá. Na vdávání mu mladá nebyla. Leda byste si je jako svatební vínek do vlasů vpletla a šla se mnou k oltáři. To bych tu drahou památku raději do vody hodila. On mi to dosvědčí, že pana Serafínka chtěla ty perle do vody hodit a tomu já jako její poručník musím stůj zabránit. Nedá se nic dělat. Maminka se bude muset spokojit s kožíškem lacinějším. Aha, slečinka si jde pro ten kožíšek. Bohužel jen pro ten za 50 zlatých. Neškodí, slečinko, neškodí. I ten bude dobře sloužit. Starý kokeles prodá stejně ochotně laciný i drahý. Tak. Tu jsou peníze. O, první počinek od tak hezké slečinky, to přinese štěstí.
vám podržet ten balíček? Není třeba, není těžký. Je to dárek pro maminku. Chtěla jsem ji překvapit a proto jsem ji u kokelese koupila kožíšek. To bude mít paní Máti radost. Měla by větší, kdybych ji mohla koupit ten, který se mi tolik líbil. Podívejte, tento. Opravdu velmi hezký. Ale drahý. Odpuste, musím ještě o něco požádat pana poštmistra. Tak to musíte říct mně, protože tím novým poštmistrem jsem já. To vy jste ten nový. Ano, úplně nový. Mohu vám něčím posloužit? Nechtěla bych, aby maminka věděla, že kožíšek je ode mne. A tu bych prosila, abyste jej poslal po některém postilionovi. Tady máme jednoho i s troubou. Blažeji. Zdravím vás, vaše královská milost. Nejdeš ty z hospody? Jdu. Hledal jsem tam svoji meluzínu. A našel jsem tam opici. Odnes to na poštu a ulož to v mé kanceláři. Už kvačím a letím vévodo. Tak, to by tedy bylo. A nyní, kdy vás opět uvidím? Náhoda se snad o to postará. Nevím. Jsem jen prosté děvče. Nejhezčí je dívčina, jako polí květina, krásou nevídanou, jako máky planou, její líčka nevinná. Seba prostá na pohled, kouzej očimi a rohne, dechema je poní, že mu srdce poní, to zavole. Květ však nejkrásnější, díky Bohu tvým dlouho těšit nemůže. Lísky opadnou a zbudou na podzim jenom trny bez růže. Nač po zimu se pán, k nám přijde jeden krát. Dřív majové nám slunko bude plát. Když majde k nám všem pán, srdéčka počinu v jadru ví, jak zavoní květ jabloní, hledí si to, kam nám mluví. Kouzelný máj pláka vládí, otevře jen tam žena, když přijde k nám, tedy myslí? Žádným způsobem perlí nevydávat. Pan strýček může tvrdit, že se v tom zmatku ztratili. Nebo že schořili. No. Nebo že je někdo ukradl. No to by ovšem šlo. Ale jestliže přijmu tuhle jeho nabídku, mohu se také na jeho mlčenlivost spolehnout. No, samozřejmě. Já budu tvrdit, že jsme spolu celý zámek dvakrát prohledali od nejhořejší makovice až pod nejspodnější sklepení. Po perlách ani památky. Dobrá, a... dobrá. On je v podstatě dobrý chlap. To pochtom. Posypme to. Tak tohle to mu nikdy nezapomenu. Ano, strýčinku. Ty perly se ztratí, zloděj je ukradne zlodějovi. Punktum, pasitme to. Beruško,
Varuško! Prosím, milostane. Musím si s tebou o něčem pohovořit. To je pro mě velká čest, milostane. Víš-li pak, co je tohleto? Juj, zle. No vidíš, tak takový ano? Dostaneš. Pět. Budeš-li, paně Serafince, neustále o mně hovořit? Jakýže já jsem to fešák? Jak bych se k ní hodil jako její manžel? Jak by se se mnou u mě měl? No a podobně. Uděláš to pro mě? Jo, milost pane. Ha, to je ona, zrádná meluzína. Stůjte, stůjte! To jste rytířství, Anse Dobran cizích, za panami vkrádáte, abyste je z hradu rytířského do svého brlohu unesl. Co je to za blázna? Přese padouchu, Lavko a Helmbrechtníku omšelíš, potrestám tě jako Raymond gastronoma na stránce 2114. Vezmi kordisko své a braj se. Barčo, zatím roštím, však já ti to neodpustím. Počkej, Barčo, zatím roštím, však já ti tam dám. A proč? Dvě hubičky nebo čtyři, i já ti tam dám. Udělám to s tebou, jako to udělal ten kníže Oldřich s Boženou. Že Oldřich na svém koni potkal dívku Boženu, zakoukal se kůze do ní, hned si ji vzal za ženu. Teď ti ukážu, co dokáže dobrý chlap. Punktum, posypme to. Poctivost, že vůči hledně mizí ze světa, není kleveta, člověk se jen ptá, čím to je, že dobře má se tenhle pašti pán. Každý chudík mán je mu oběť dán, úplatků a defraudací bují stále víc, poctivou, kdo šipě prací, nemá patře nic. Takový, jak tenhle den teď přišli do vody, těm se pouze daří jejich obchody, třeba podvody, škodě dobrých lidí páší, tu je nejlíp na ně jednou koště. A tyhle pány
zde. A to se mě právě náramně hodí. No tak pojďte, pojďte. Tady vás mám, my drahocené hrášky. Bylo by vás škoda, já bych byl tůze veliký osel, kdybych vás vrátil. Ale teď vás zase hezky uschovám, aby vás všetečné oči zbytečně nezahlédly. Koho pak by napadlo, že starý krp, ve kterém se již léta netopí, je mým sekretářem. To po... Spinkejte tady pěkně, já se vrátím. Tady vás ani trouba posledního soudu neprobudí. Ty troubo. Trouba ne, ale dobrý chlap jistě. Tak tady je ta tvoje skrýš. No výborně, uděláme v ní tedy malou vizitaci. Viktoria, konečně mám, co potřebuji. Tak, perly si vezmu a skřínku tam zase hezky uložím, aby si ten krkavec myslel, že je všechno v pořádku. Tak, a teď to vezme dobrý chlap do ruky. Punktum, posytle to. Ale ne! Rome, zase někdo jde. Nepronásledujte mě pořád jako s tím, co jsem řekl, to platí a změnit to nemohu. Ale pane poručníku, to snad nemůže být. To co on tu ještě hledá? Hledám pana strýčka. Mne? Ano, já jsem viděl, jak jsem pan strýček vešel. Ovšem, když jsem potom vešel já, byl pan strýček už dávno pryč. Nechápu, ale proč pan strýček běhá jako s keserem a nezůstane na jednom fleku? Mlčel on, trulant. On ví ještě houby, co je to louzat. No na co panenka ještě čeká? Já jí opravdu nemohu pomoci, prosím. Zůstane při tom, co jsme umluvili, ty perly jsou pryč. A? Perly? Ovšem, ty jsou pryč. A on mi to dosvědčí. Vždyť je to taky pravda, pan strýček se na mě může spolehnout. No tak na co panenka ještě čeká? Já jí opravdu nemohu pomoci, ty perly nejsou k nalezení. Nemohu ani uvěřit, že by se ztratili. No, co pak já za to mohu? Při tom posledním ohni se v tom zmatku ztratili. Viď, Toničku? Ano, kde ty perly ležely, býval kdysi oheň. Potom je někdo ukradl. A my jsme s Toničkem celý zámek prohledali. Ale marně, viď, Toničku? Marně. A kdyby pan strýček ještě jednou hledal, určitě je nenajde. Ty perly měly cenu 500 zlatých. A chci za ně peněžitou náhradu. No tak, to se panence povedlo. Vy se mi ještě smějete. No aby ne. To se panence povede. Dost! No tak šla, panenko, šla. Vidí, co mám důležité práce. Nezdržovala, prosím. Co on mě to vlastně chtěl? No... Přicházím ohledně propuštění Blažeje, kterého pan správce zavřítí ráčil. Blažej jsa opilý, pana správce napadl takřka koštětem. Pan poštmistr myslí... Pan poštmistr? Nemá co myslet. Pan od toho jsem tady já. Pan poštmistr prosí. Prosit to může. Pan poštmistr prosí, abyste ráčil na důkaz úcty přijmout koš rýnského vína. Koš rýnského vína? Spravedlivé rýnské víno. Tak stran toho postiliona může být pan poštmistr úplně bez obav. Byl jen trochu opilý. Zařídil, ať okamžitě Blažeje propustí. No tak vše vidí, co mám důležité práce, ne? Tak hybaj. On stojí a práce taky. Už. Je spravedlivé rýnské víno. I to bude pošušňáníčko. Že by se perly tak najednou ztratili, tomu nemohu uvěřit. To není možné. Můj bože, proč nemohu být šťastná jako jiní lidé? Alespoň jednou. Jen jedinkrát v životě.
To mám dnes štěstí. Jaké štěstí, pane poštmistře? Promiňte, ale když se člověk o někoho zajímá, pak není divu, že? Pan poštmistr se tu o někoho zajímá. Což to panenka nepozoruje? Já? Kterak bych mohla? Chudé děvče jako já. Že je pana chudá, tomu nevěřím. Chudá jako kostelní myš. S těma safírovýma očima. S těmi rubínovými rtíky. S tím zlatým srdcem. Málo která z panen se může pochlubit takovým bohatstvím. Ale pane poštmistře, to nemyslíte doopravdy. Co mám udělat, abyste mi uvěřila? Raději nic. Bojím se toho, co mi říkáte. Tak tichonce, jdu po špičkách, mám láska v ruce bloudí. Och, radějte, mám před ní strach, zda mne jen nepobloudí. Vás láska pravá nesklame. Chrání poštom neznáme. Tak víru dátí. Už přísahám, že vás vroucí, kvávíš, kdo si pomá. Což, pane můj, jsme všetě dáci, že mě a slova. Ví Bůh, že pravdu dělá, má ústa rozechvěla. Víno je to opravdu labužnický. Jednu lahvinku jsem vypil, no a ty ostatní si pěkně uschovám tady do své skrýše. Ale vidá, jak se tu na mě pěkně směje ta moje skříňka s perlami. Já vím, že se vám po mně stýskalo moje bělostná holoubátka. Skřínka je prázdná. Já jsem oloupen. Já jsem okraden. Já jsem zničen. Anton! Anton! To jistě ta Serafína odhalila můj úkryt. Tondo! Anton! Anton! Co pak tady vyvádí pan Stříček za rámus? Tondo, Toníčko, já jsem mizera, mizerná. No to já vím, ukrutný mizera. Ale ne, on je mizera, Tonda, Tondovatý, já jsem okraden, já jsem zničen.
moje perly. Perly jsou pryč, jsou ty tam, jsou fuč. Ano, tak jsme si to přece ujednali. Pan Strýček se na mě může spolehnout. Pane, povídám, že perly jsou pryč. Výborně, Strýčku, výborně. Lidé vám to takhle budou spíš věřit. Tak on si ze mě ještě bude dělat blázny. Podívej se, ty hlupáku, skříňka je prázdná! A před chvilkou tam ty perly ještě byly, já jsem zničen, já jsem oloupen, já jsem okraden! Mé perly, mé krásné, bělosné perly! Já to nepřežiju, já se zblázním! Výborně, Strýčku, výborně! Takhle to vypadá, jako by ty perly doopravdy někdo ukradl. Je, ty člověče, ty mizero, ty baziliško! Já jsem okraden. Já jsem zničen, já jsem oloupen, já jsem nešťastný člověk. Proč já jsem se jenom s takovým trulantem do toho pouštěl? Já bych si nejradši nafackoval. Ano, a kdyby vás bolely ruce, tak já vám to udělám sám. Ty mi soši! Ale já už vím, co udělám, já dám všechno prohledat a když se ty perly nenajdou, tak uhodím na Serafínu! Hej, Dorotko, Petronilo, Vendulo! Andulo, Stáldi, Resko, kde jste počasem? Strýčku, jaký to mumraj s tolika ženskými zamýšlíš? Hodný mumraj, člověče! Já dám tady všechno prohledat. On bude hledat s nimi. A v tom by musel být sám čert rohatý, když budete všichni hledat, aby se ty perly nenašly. Co se děje? Kdo nás volal? Pan Strýček volal. O. Počkejte, máte prý se mnou něco hledat. A co máme hledat? Pan správce něco ztratil. Rostomilé panenky. To, co pan správce ztratil, to vy byste určitě nenašli. A to, co byste našli, tak to pan správce zase nestratil. A řekněte nám aspoň, jak to vypadá. Můj strýček, pan správce, obmýšlel něco náramného a ono mu zatím sklaplo. Přitom sklapnutí ho to tak polekalo, že leknutím ztratil hlavu. Taky pěkně hledejte, já jdu hledat něco jiného. To je ale hloupé. Ale veselé. Tak se z nás vystřelit. Tomu ale nedarujem. Co pak, panenky, že jste tak rozpálené? Toníček odsud utíkal, jako by mu za patami hořelo. Chtěla bychom hledali hlavu, kterou tu ztratil pan správce. Co? Takhle si z nás tropit šašky. Jen mu to oplaťte, ať vidí, že s českými panenkami nejsou žádné žerty. To nejsou. Těm nesmí nikdo straky na vrbě malovat. Podívaná, než by, když se hezká pana zahledí, tak střímá do očí. Člověku se srdce splaší, věru divěj nepostraší, že se mu snad lásku rozkočí. Má každá panna oku vlámy, a s tím je amen, kdo v něm se připraží. Má kudá cíce jemen vámy, jak by dneska nevzávadí. Tyhle české vany jsou jak obraz malovaný, člověk ví je samou lásku směr. Drtík jejich slatí v skutku nad cukr i nad jahůdku, smrtelným je hříchem pohaněn. Ty české panenky, kdo z nás by neměl rád, tak věrny vlastenky musí svět pohledat. Každého chytnou za starýčko, kdo na ně pohledne, celý jim ho musí honem dát. Že je každá pana česká, jako poupě růže hezká, to už jistě dávno kde kdo ví. Má však také tvrdou hlavu, neustoupí, když je v právu, a co nechce, nikdy nepoví. Ať mírná je vec velmi ráda, se časem háda, což nemilá je věc, jak slunce není jak marmeláda, první jste kráda i mládené. Pak je jako dítě milá, srdce by snad rozdělila, každému písně hodala půl. Proto už se mnohým žiku stejně jako do perníku do panenky české zakousnul. Ty české panenky, kdo se nás by neměl rád, na věrné vlastenky musí svět pohledat. Pátinky mají krev a mlíčko, každého chytnou za srdíčko. Oh,
tak si jako rytíř Sigismund připadám, když unášel slíšnou Hildegardu na stránce 1114. Ach, to byly krásné časy, kdy rytířové na kolbišti a hrabata spolu soubojovali na život a na smrt o své milované panny. Cítím, že bych také takovým dovedl být, jen kdybych nalezl ji, onu milovanou bytost, po které má trouba dnem i nocí, tak přežalostně kvílí. Ha! To je ona! To jsem se lekla. Můj cudný květe, znáš mě, meluzíno? A nenadávejte mi. Ha! Člověče, vypadnou vám oči z důlku. Proč tak kouhlíte očima? Protože rytíř Sigismund jimi na stránce 1111 také tak koulel. Tak si koulejte očima doma a ne tady. Vždyť je hrůza se na vás podívá. Stůj, pano Ruměnna! Co vlastně chcete? Tebe, ty květe libovonna. Dovol bych směl políbit lem roucha tvého. Mám tě rád a chci se s tebou oženit. Nuže, odpověz mi, meluzíno. A co to pořád máte s tou meluzínou? Jmenuju se Barbora. Ale pro mě jsi meluzína a ty mě Raimonde budeš zvát, chceš? No, musí-li to být, tak vám budu říkat Re. Re? Re. Remundo. Oh, no ale tykej mi, meluzína tykala Raimondovi už od stránky 96. No jo, ale kdo ví, co to bylo za ženskou? Já jsem ze slušné rodiny. Ach, proto ty mi jako kvítko pestroplátečné připadáš, jež sobě utrhnouti toužím a se soužím. Ach ne. Jo? Já se stydím. Ne. Jdi, ty ošklivý. Ty, ona mi tyká. Och, ty moje meluzino, sladká, líbezná, vděků a vnad plná. Ty. Proč mě stále pošťuchuješ, proč mě stále svádíš, vždyť mě rozdopádíš, už jsem cíla. Jistě se mnou něco kuješ, že mě tolik vzradíš, no tak řekni mě to upřímně. Ach, kdyby jsi byla, Marčo, znala, jak jsi mi podělala oči tvé ohnivé, jak mě zmádili. Tamhle v artíři se vám bude dobře sedět. Jenom nebude-li se pan správce hněvat. Zvlášť teď, když si ho odmítla. Ach ten. Tak, hezky polštář za záda. Nohy přikrejeme. A to bude mamince svědčit. Přidělala jsem ti svou nemocí jenom starosti. Vy naprosto žádné. Hlavně, že už jste zdráva. Postilion něco přináší.
Ponížený služebníček, jemnost paníčko, právě jsem byl u vás v bytě a poněvadž tam nikdo není a protože mi meluzína vběhla do cesty a já jsem kurýr, který brzy na stránce 1595 na svatbu pojede, mám vyřídit pěkné poručení od pana pošmistra. Ona mě miluje, tahle škatule, totiž tahle škatule poslali ji z města. Byl jsem vyslyšen, škatule mi tyká. Já vlastně jsem z toho celý pryč. Ne, jsem tady, nevím, co mluvím. Já budu raději troubit. Ten člověk se zbláznil. Ale kde? Přinesl pro vás nějakou krabici. Jsem žádostivá, co v ní může být. Je tu nějaká cedulička. Odměna za dluh, který vděčnost nikdy nahradit nemůže. To je od tebe, víš? Co vás napadá, Matinko? Jen nezapírej a ukaž, co to je. Co? Snad ne. Jak se to mohlo stát? Sobolí kožíšek. Ten je ale krásný. Ale to není možné. Jak se sem dostal? Ale vida, vida. Tady je beseda. Podívejte se, pane správce. To je přece krásný dárek od dítěte. Kdo pak vám ho dal? No kdo jiný než Serafínka. Ale čeme, no tak tomu se říká dáreček. Myslím, že jsem jej viděl včera u Kokelesa. Tuším, že jej odhadl na 300 zlatých. 300 zlatých. Ale dítě, kde jsi přišla k tolika penězům? Povím vám čistou pravdu, Matinko. Koupila jsem u kožišníka kožišek za 50 zlatých. Ale jak tento do krabice přišel, opravdu nemohu pochopit. No já však ano. Nože vážená paní, chcete skutečně vědět, jak vaše ctná pana Serafínka k tomu kožíšku přišla? Bože, co uslyší? Protože to je velmi zajímavá historie, bude dobře, když to uslyší všichni. Hej hola, kde jste kdo? Pojďte sem! Čistá líbezná, to neví nějako mladé, jak stráka krade. Pana to je rána, ospuda to nezní rána, to se ne, a co ty kutu se si krává, ne, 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 ty kutu se ne, oč náš knutí je zlé. Zde ta panna vykoukaná, ač vypadá jak nevinnost, neváhala a mě vzala na dvíru drahocený spos. Zdá se zcela zapomněla, že čin ten sotva projde jí a že přijde nyní tam, kam jiní přišli zloději. Zde ta panna vykoukaná, ač vypadá jak nevinnost, neváhala a vzala na míru dáho cený skos. Zase zela, zapomněla, že čím je to a projde jí. A přijde, přijde na jedno, tam ten skos projde jí. Přijde, přijde na jedno, tam je to jedí. Dost, teď hlavní slovo já představím mám.
pomaličku, žala vsadit dám, pomaličku, brzou holku bez okolku, však hned na místě svůj dluh s ní vyrovnám. Já jenom stráži jsem, hej, stráži, rychle já to káži. Právný jste tam, vláda se krám. Jakže ona, nasmím se pane správče ptát, co má ten poplach znamenat. Vám sice potom pro nic není, ale protože dráp už je tady, můžete si to poslechnout ještě jedno. Zde ta panna vykoukaná, ač vypadá jak nevinnost, neváhala a mě vzala nad míru drahocený skvos. Zdá se zcela zapomněla, že činte co tva projde jí. A že přijde nyní tam, kam jiní přišli zloději. Ach, pane můj, co činit mám, mám hádě mi tak mohu. Jsem bez viny, Bůh jediný ví. Dost, dost, to čistá nevinnost. Stráž jsem svou konej povinnost. Zůstat stát. Ajajajaj, pan poštmistr ještě se u nás ani neohřál a chtěl by tady poroučet. Je to zajímavé ostatně, že úředník, jehož rukama tolika peněz prochází, se může zastávat takové zlodějky. Dost, ani slova již, zakazuji vám. Co? Kdo? Komu? Vy mě? Rád bych věděl, kdo je tady větším pánem, než jsem já. Vrchnostenský správce. Už chcete-li to vědět? Tím pánem jsem já, tím jsem já. Nisem, ni klam, jsem zlatý hrabě průhonický sám. Milování. Později mi, pane správče, s vás jevte přání. Můj bože, dějím si s ním, on hrabě, a já jen se svou bídou vás snad. A nyní k vám, i vězení, zavěřit má. Je konec krásným snům, i štěstí předu. Na mou duši, ať mě čert, není-li pan hrabě jako já, od kosti dobrý chlap!
Já jsem sice dobrý chlap, ale už se sám na sebe zlobím. Celé městečko se dívá na úbohou Serafinku jako na zlodějku a přitom jsem ty perly strýčkovi vyfouknul já. Ale co to vidím? Hola, tady máme mola. Proč pak ty slzy? Mého otce před chvílí dráv odvedl do Šatlavy. Prý k výslechu. Vašeho otce co nejdříve propustí, o to se postarám. Jsem přece dobrý chlap a neublížím ani kuřeti. Kuřeti třeba ne, ale panence. Panence? Panence to je už teprve ne. Na nejvýš se k ní takhle přitočím. Ne, ne tak blízko, panáčku. Už zase začínáte. A budu tak dlouho začínat, dokud to úspěšně neukončím. No. Jestli ovšem panenka už nějakého milovníka nemá. A proč vás to zajímá? Já bych o jednom věděl. Nepotřebuji. Je to roztomilý chlapík, asi tak velký jako já. Mm-hmm. Hezký, jako já. Má dobré postavení, jako já. Zkrátka, je to dobrý chlap. Viktoria, panenka mě miluje. Tak, a teď rychle za tatínkem a o masopustu může být veselka. Ne, to nemůže být. On si ze mě dělá jenom dobrý den. No, já jsem si jenom myslel, aby nám bylo oběma dobře. Jsem přece dobrý chlap. Jestli mě má panenka jenom trošinku ráda. No, tak trošinku. Snad ano. Mnohdy stačí jiskra malá, aby chytlo do mumpě. Stačí, by se srdce vzňala, lásky jenom za nebe. Žár má v srdci přístup snadný, postačí jen ruky stisk. By je neuhasil žádný vodotrysk. Je na komu žití, srdce často chytí, spálí se. Lepší oheň nežli led. Ohni možno pomože. Na tvém srdci, panu, nevídalo, kdybych schodem měl. Poznat mne. Až na uhel. Děvče, význi a mě stiskni, až se dech mi zatají. Drž mě stále jako sále, když nám polku zahrají. Srdci šťastný znamené, hned na bitvě plamené. Vesele si tě neposkočíš, jak se stále rozkočíš. Pojď na náruce v zimě, všichnou hezky upřímně. Zblízka se mi dívej do očí. Dejte si do arestu zloděje a darebáky a nepoctivé lidi. Ticho tady, máš tu návštěvu. Tatínko. Ruud, ty jsi tady. Zavřela si dobře krám? Zavřela, samozřejmě. Ptala jsem se Toníčka, proč tě sem odvedli, ale on to neví. Toníčka, jakého Toníčka? Je to ten větroplach, že ano? Je to hodný mládenec. Několikrát jsem s ním mluvila. Za mými zády. Mluvila jsem s ním hlavně proto, abych mu řekla, že mezi námi nelze mluvit o lásce. Protože jsem chudá. A co on? Řekl, že mu to nevadí. Máš ho ráda? Mám, otče. Jsi hodné dítě, Ruth. A proto ti povím něco, o čem jsi dosud nevěděla. Je to trochu jako pohádka. Byl jednou jeden chudý člověk. Žil sám a sám. Chodil s pytlem na zádech od vesnice k vesnici a sbíral, co se dalo. Jednou
uviděl na trávě u silnice, že tam dřímá opuštěné děťátko. Ten člověk se nad dítětem sklonil a spatřil na povianu připevněný lístek s prosbou. Kdo máš srdce v těle, ujmi se mě. Božátko. Bylo to děvčátko. Otevřelo oči a zaplakalo. Ten člověk vzal dítě s sebou, ale když doma robátko z peřinky vybaloval, vypadl z povianu váček a v něm pár zlaťáků. Jeno malé nalezenkyně. Rázem bylo po bídě. Děvčátko, od kterého se už neodloučil, přineslo mu štěstí. Začal s penězi malý obchůdek a tak zajistil budoucnost holčičky, kterou jako svou dceru vychovával. Budoucnost své milované Ruth. Jakže, oče, je to možné? To děvčátko? Jsi ty. Ano, dítě, je na čase, abys to věděla. Tvé srdce se už nemusí odříkat lásky k tomu, kterého jsi zvolila. Prosím, milost pane, Okeles poniženě čeká, až bude vyslechnut. Ale, ne, rodinka je pěkně pohromadě, no to se mě právě hodí. Víte, proč jsem vás dal zavřít? Nevíte-li to vy, já teprve. Prodal jste o pouti sobolový kožíšek. Ano, prodal jsem kožíšek. A komu pak jste ho prodal? Dal jsem slovo, že kupce neprozradím a své slovo dodržím. Jestliže okamžitě nepřiznáš, že jsi dostal za ten kožíšek zaplaceno perlami, tak odtud se zdravými údy nevídeš! Smilování, mějte soucit svým starým otcem! Ruth, ty se nestydíš, před lidmi se nekleká, tím méně před jistými lidmi! Tak teď už toho mám dost! Jestliže okamžitě neřekneš, kdo koupil ten kožíšek, tak to s tím otcem špatně dopadne! Kdo koupil ten kožíšek? Pan pošmistr! Co? Pan pošmistr, náš pan Zeman, koupil košíšek, koupil košíšek. Náš pan pošmistr, pan hrabě, Zeman koupil košíšek, no tohle, já jsem osel, já jsem hlupák, já jsem tupohlavý beran. Že mě to hned nenapadlo. Kdo pak si to tady tak nadává? Och, pan strýček. Koníček, dobře, že si tady. Okamžitě běž do vězení a vyřiď, ať propustí Kokelese. Na nic se neptej a utíkej. Začíná tu být horko. Počkej. Stav se ještě u paní Záleské s poručením, kdyby byla té lásky a přišla ke mně. Utíkej. Utíkám. Počkej. Co zase? Pana Serafínka, kdyby byla tak hodná a přišla taky, pospěš si. A neměl bych doběhnout pro doktora? Stejně jak zelený. Ven! Je to hulvát, bude si mě dobírat. Ale má pravdu. Je mi jako kdyby mě do hlavy polenem praštili. V palici mě hučí. Já si dám mokrý náčinek. Ten mě učiní dobře. Jen dále, paní Záleská. Jak vidím, panu správci překážet nebudeme, prosím. Jste příliš laskav, pane. Nevím, jak si to zasloužím. Nevím, jak odčinit kruté bezpráví, jehož se můj správce na vás i na vaší dceři dopustil. Ubohé dítě. Hanbou si div oči nevypláče. Lidé si na ní budou prstem ukazovat, jako na zlodějku. Uklidněte se, drahá paní Záleská. Ty perly byly jejím majetkem, tak o nějaké krádeži nemůže být ani řeči. Vejděte. Dobrý den přeju ve spolek. Klaním se, pane Zemane. Heleďme, Blažej, co pak pěkného nám přinášíš? Mám vaší rytířské urozenosti odevzdat tuto zásilku, kterou mi právě zvláštní pěší posel, co by kurýr doručil. No, dej to sem. Perly. Můj bože, perly. Snad to nejsou. Perly, pany Serafínky. Tento dopis tomu nasvědčuje. Ano,
opravdu, jsou to oni. Kdo ti dal ten balíček? Jak jsem řekl, rytíři, zvláštní kurýr, který čeká před branami tohoto hradu. Si vetěj. Stane se medle nedle, Meluzíno Pejdiš. Poníženě ruku líbám. Marša. Kurýr v sukních, kdo je to? Moje věrná služebná a chůva Serafinčina. Poctivá duše. Poctivá. Dicinky poctivá. Jak jsi přišla k tomu valíčku? Kdo ti ho dal? Duch. Duch? Strašidlo? Žádné strašidlo. Dobrý duch tohoto zámku. Sám mi to říkal. On s tebou mluvil? No, tak jako já teď s vámi. A kdy, prosím tě? Před chvílí, v zámecké kapli, když jsem tam uklízela. Kde se vzal? Tu se vzal? Najednou stál přede mnou celý bílý. A hrobovým hlasem mi povídá. Neboj se, Barčo, neboj se. Jsem dobrý duch tohoto zámku. Dráhná léta bloudím v něm a chráním jej před jistým darebákem. Jsem však onaven již a potřebuji konečně klidu v hrobě. Nedosáhnu jej však dřív, dokud neodevzdáš, co ti nyní svěřím. Strach probíhá kostmi mými. Zimnice lomcuje mnou jako Raimondovi na stránce 821. Ano, duch mi vtiskl do ruky balíček a pil ten tam, jako by se do země propadl. Jenom z dálky jsem ještě slyšela. Splň, co zpřísahala, nevzemřeš, jakože jsem dobrý chlap. Dobrý chlap? Asi chtěl říci dobrý duch, ale nějak si to spletl. Toníček mi řekl, že... Jen dále, pane Serafínko. Ani nevíte, jaké vás tady čeká překvapení. Ano, dítě, podívej. Perly jsou nalezeny. Opravdu. Ach, maminko, maminečko zlata. To je radosti, to je radosti. Div to člověku srdce neutrhne. A já si zatroubím jako herold na stránce 3. Tady za vytrubování! Kdo se to opovažuje mě rušit? Já. Náš pane, zabavím, promiňte, kdybych byl jenom tušil. Pardon, já jsem takový rozrušený. Není divu. Ztráta tak drahocenných perel dává člověku právo být rozrušen. Ano. Leč uklidněte se, pane správce, ty perly již byly nalezeny. Nebyly tedy ukradeny? Jak si to vysvětlí? Vysvětlení najdete v tomto listě, který byl k perlám přiložen. Prosím, přečtěte si to. Vysoce urozený pane Zemane, ty perly jsem vzal já, abych je odevzdal paně Serafince, kteréžto jedině a právem náležejí, protože jsem věděl, že jistý starý darebák má v úmyslu podvodně je sobě ponechat nebo někam zašantročit. Pardon, kdo to má být, ten starý darebák? Pokračujte, prosím. Jistě. Na neštěstí se pana Serafinka odstla v hrozném podezření, proto posílám ty perly panu Zemanovi v pevné víře, že se na patřičné místo dostanou, a to s přáním, aby se každá perla paně Serafince proměnila v novou radost a jejímu poručníkovi v ránu do hlavy. Ten zloděj je štědrý, bylo jich 140. Co vy na to, pane správce? No. Teď nezbývá, než najít toho darebáka. To je no. A mám takový dojem, jak se tak na vás dívám. Ne, no snad se nedomníváte, že bych já... Jen jednoho darebáka jsem tu našel. Pana Škarohlíka. Ne, milost, slitování, odpuštění. Půjdete do vězení. Pardon. Uvrcte ho do nejhlubší hladomorny mezi kosti labků, berků a mordýřů, jako se to stalo Gastronovi na straně 2015. A teď nezbývá, než paně Serafince
nového poručníka nalézti. V tom případě mi dovolte požádat vás, pane hrabě. Je mi líto, že musím vaši prosbu oslyšet. Leč nehodím se za poručníka paní Serafinky, ale pouze za jejího manžela. Žádám vás tímto o její ruku. Souhlasíte? Chci být vaší milující ženou. Promiňte, že vytrhuji, ale tuto moje líbezná meluzína a já, její ctný rytíř Raimond, vás poníženě prosíme, abyste počet svých dobrých skutků rozmnožil a dal nám své mateřské požehnání. S radostí máte je mít. Blažeji! Rebarboro! Já jsem, pane Zemane, sice dobrý chlap, ale na tohle už se nemohu bez závisti dívat. Otče Kokelesi, vaše dcera mi právě co si vyjevila, čím se mé srdce potěšilo. Nože, potěšte je i vy. A vezměte mě jako mola mezi ty své kožešiny. Mola? Musí-li to být? A čím pak vlastně panáček je? Dobrým duchem mého zámku, který tu všechno zná, všem pracem rozumí a je ode dneška mým novým správcem. Tisícere díky. Gott der gerechte, holka, ty budeš paní správcová. Já jsem tak šťastná. Vyvod! Vyvod! Teď mohu konečně spokojeně žít, když vidím kolem sebe tolik štěstí. Když každý má tu svou českou panenku. A české panenky, ty jsou ty nejlepší. Zahleží tak strýma do očí. Člověku se srdce splaší, věru divěj nepostraší, že se mu snad lásku rozkočí. Má každá panna oku plámen a s ním je amen, kdo v něm se připraží. Má každá cíce je ten plámen, jak by dneska nevzávodí. Tyhle české pany jsou jak obraz malovaný, člověk ví je samou lásku sněl. Drtík jejich slatí v skutku nad cukr i nad jahůdku, smrtelným je hříchem pohaněn. Ty české panenky, kdo z nás by neměl rád, kdo na ně pohlede, celý jim ho musí honem dát.